vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u dalšího scryingu, u věžby z krystalu. No a jak mnozí jistě z vás ví, tak já tady používám svůj ametyst a my se vlastně podíváme na to, co se nám pokusí vyjevit. Dobré je, když máte nějakou svoji vnitřní otázku, nějakou záležitost, na kterou se chcete podívat a berete ty informace jako symbolické výjevy k vaší otázce a k tomu, co potřebujete vědět. Samozřejmě nikomu nic nemůžu ale radit. Můžete také nechat oslovovat své nitro těmi jednotlivými vzkazy. Takže já se tady už jdu na vás ladit. Už nás je něco kolem 4000, takže je docela dost možné, že ne všichni dostanou informaci, co potřebují. Proto je také více pořadů, takže hledejte ten, který s vámi nejvíc rezonuje, který k vám nejvíce promlouvá. Poselství v těchto věžbách zdarma se rozkrývá těm, kteří nejvíc potřebují, a tohle už vy ostatně všechno víte. Takže já se jdu s vámi trošičku víc spojit. Posunu si svíci, abych lépe viděl na to, co se děje v krystalu. Tak. V prvé řadě je tady upozornění na popáleninu rukou. Spíš na opařeninu, než na spálení ohněm. Je tady informace o jakýchsi horkých parách, které jdou přes vrchní část ruky. Takže zejména pozor ti, kteří pracují v kuchyni, při zvedání poklic, nebo u těch, kteří mají přístup k horké páře. Je to tady docela dost silně zmíněné. A zdá se, že k té opařenině dochází v momentě, kdy já po něčem sahám, jakože už s absolutní jistotou, že to vezmu a nečekám vlastně, že se to stane. Takže možná ten příměr k tomu hrnci není úplně přesný, protože tam tak nějak tušíme, že se to stát může. Tady to vypadá, že i při mém nejlepším vědomí a svědomí jsem nebyl schopen tomuto nějakým způsobem zabránit. Tady číslo 37 vzhůru nohama. Možná pro někoho je důležité toto číslo při sázení mi chodí. I když obvykle žádná taková čísla nezděluju, tak teď mi to přišlo, že to je. Je tady 15 vzhůru nohama. Zajímavý, takže možná někdo z vás potřebuje nějaká čísla. 121. Ne, pardon. Ne 121. 31. Vypadalo to nejdřív jako 121. I když mi tam chodí, že 121 by bylo v případě nějakého startovního čísla. Jo, že někdo startuje pod číslem 121. 11. Teď to je zajímavý, chodí mi tady teď samý čísla. 11. Ani nevím, k čemu ta čísla můžou sloužit. Možná se to tady časem objeví. Někdy ta čísla předznamenávají také věk osob, kterých se ta věžba může týkat, nebo zejména jich, co znamená ty čísla, která jsem řekl, výjima toho 121, předpokládám, že tady někdo takového věku není. Těch se může týkat to opaření zejména. Takže pozor na to.
Chodí mi teď k tomu říct, stát jako opařený, mohou se určité situace také dít, můžou se nějakým způsobem vyvinout v náš neprospěch, anebo tak, jak jsme vůbec nepředpokládali a nečekali. To je zajímavé, že dneska se ty věci zobrazují vzhůru nohama. Já si dám teď plamen trošku zase dál. Zdá se, že ho tolik nepotřebuju. Je tady šachová figurka vzhůru nohama. Ukazuje se na figurku pěšce. Takže je docela dost možné, že budeme postupovat malými kroky. A chodí mi i říct, že naše postavení v určitých záležitostech bude nízké, nebo že nebudeme moci do těch věcí nějakým způsobem zasahovat. Teď tady se odkrývá nějaké slovo, dejte mi chvilinku, já ho zkusím vyčíst. To zajímavé. Není to celé, je to jenom kousíček H-A. Chodilo mi Hana a pak s ní ve spojení číslo 3. Takže zdá se, že dneska máme nějakou číselnou věžbu. A znovu se tady zobrazuje to opaření rukou, ale něco je k tomu přidáno. A je tady ještě vyloženě ostří nože a to ostří nože je, ten nůž neleží na stole, nikdo ho nedrží v ruce vodorovně, ale je vlastně na výšku ten nůž. Takže mi i chodí, že v některých případech tady může jít o průnik něčeho dlaní nebo že tady máme upozornění na zranění ruky a pozor, chodí mi levá ruka spíš než pravá. Písmeno T, ale zároveň to Tčko mi připomíná jakousi kotvičku. Číslo 8. Já už teda ani nevím, jaký čísla jsem říkal, přátelé, takže doufám, že si to píšete, pokud to chcete vědět. 8. Ještě to kontroluju. Je tady zajímavá kombinace čísel. 8, 5 a 3. Tohle to číslo jako kdyby mělo být jedním číslem, ale něco tam je v procesu. Tohle ty tři čísla dohromady. A není ještě jasné, které z nich to bude. Tady písmeno je, chodíme jako Jana anebo Jasmína, a přičemž je tam ještě připsané písmeno X a písmeno M. Je XM. A možná, že X a M je potom v příjmení toho člověka. A teď ale co? Co ten člověk? Ne, je to celé zakalené, abych pravdu řekl, tohle to poselství. Je XY, to je docela podobný, ne? Je XY
a znovu x je x, y, x. Je ještě teď očividné, když se znovu vrátím k té ruce, že šahá po něčem kulatém. Kohout, kamínek kulatý, něco kulatého. Římská čtyřka tady vychází. A ta, co poslední mě tady teď ještě zaráží, je tvar srdce a nebo také zubu. Nejdříve to bylo srdce, pak se to přetavilo v zub. V zub, který je vklíněný a jde špatně vytáhnout. Asi tady někdo má jít na extrakci. A v tom zubu je blankitně modré oko. Ten zub představuje nějaké mé vidění. A teď mi chodí k těm číslům, že ta čísla budou důležitá pro numerologii, protože si z nich dokáží teď poskládat svoje specifické poselství. A ta čísla mají otevřít ještě také někomu nějaký vhled. Něco na způsob, že doteď nepřikládal důležitost číslům ve svém životě. A tahle čísla pro něj mohou být čísla dnů, ku příkladu od tohoto momentu, kdy se budou dít nějaké věci a nějaké záležitosti. Má to oslovit nějakou analytičtější část naší mysli, ty čísla. A pro někoho, tak jak jsem viděl ten zub, má jít o vytržení nějakých kalkulů. Teď mi to chodí. Že vlastně ten zub představuje vytržení našeho vnitřního kalkulu. Jak kalkulujeme s lidmi, se situacemi, s penězi. Že vlastně ta čísla se chtějí nějakým způsobem uvolnit, očistit. A já potřebuju vytrhnout tato čísla z toho energetického systému, aby dostala svobodu, aby pak mohla sestoupit zpátky úplně v jiné vibraci a v jiné kvalitě. Aby tam, jako kdyby se chtěla ta čísla očistit od nějaké manipulace. Tak. Takže myslím si, že to nakonec smysl dalo. No a já se budu těšit na viděnou příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šusty, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerahová, Helena, Dubková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Fotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Klínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mouřešová, Libuša, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razumová, Lucie Rozlenová, Ivana Šeferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vakulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zuharová, Marie Žurková, Keta a Adriana Patroní. Děkuji pěkně.